To na Eničku mám tady. To je blázen. Hlavně, že mu svítí světlo. To jsi ještě zpravoval včera. Nebo dneska? Nebo dneska. Dvojka. Jo. Doktor, ty to pustil. Až taky se můžu smát. Kam to zajel? Nejedem. To jde močit. Nemá benzín. Nemá benzín. Takhle kdyby na novej přizal někam do píč. No, kdyby tam byly ty drapáky, jako na tu dvojku jel tam. Jako včera taky, víc. Je? Já si pak už od Tomáše píka.